vlastně teda, už bychom teda měli vyrazit. Jo, ale jsou tady loďky. Ha, super. Jak se to vládá? Hej vy! Co tu robíte? Kdo si? Jak se jmenuješ? Nějaký Ujo. Aha, Ako jste se sem dostali? Portálem bílým. Aha, já jsem tu ztroskotal. A kde jsem se tím... kde jsem se tu dostal, tím portálem? Tak my známe cestu ven. Teda doufám, že to je cesta ven. Půjdeš s náma? Ano, jasné. nechcete nějakou výbavu? Jo. Jo, dobře. Lepší než ten škvár. Super, jsi to vzal? Našel jsem to tam. Čemu je? Nešermuj s tím. Měli prášky na hlavu. Už je vynechal. Tak jo, pojďte. Asi poplaveme. Jo, dobře. Okej. No. Už plujeme docela dlouho, už bychom tam skoro měli být. Mohli jsme, ne? Už to je aspoň 8 hodin. Shit. Chobotnice. To je morská salpa. Dobře. Kano, tak to bude tvrdý. OK, no, už jsme konečně někde na pevnině. Jo, konečně země. To jo. Hej, tu něco je. Co? Ty vole, to světí. Ká? Co to? Co to je? Bliká to? Co to má být? Nějaký panáček? Oh, Korelanovo intact skino mají. Ty vole, co to bylo? Au. Hej. Co, seš voděn? Ano, už jsem ho zabil. Ty? Já jsem tak trošku... Čarimari kuzelník. Aha, jo. Tak já bych radši tohle vynechal a jel dál. Musíme se tam přece dostat co nejrychleji. OK. Jo, je naopak! Dobrý. Radši vy ta skleče! Tyjo, to je hnus. Co to je? Vůbec někdy zneškodnit. Taky to nebojuje skoro vůbec. Že by byli přátelští? Mělo to meče, takže pochybuju. Aha. Možná to byli něčeho ochránci. To má něco zeleného. Co to je? Je to zelený a je tma. Fuj, má to hnusný šupiny. Radši půjdem dál, že žádný strom světa neexistuje a že cesta ven nikdy nebyla, nikdy nebude. Krásně. No, ještě že jsme tady zůstali a nehledali žádný pitomý strom světa. Hej, už je obed. Jasně, už jdu. Poče. Tu? Vpadlo ti to na zem. Jo, já vím, tak. Mám jíst po druhé, muzia? Ne, nestačí. Tam to máš, na zemi. Pardon. Já basket nevím hrát. Tak jo. Že může, dobrou, chuť. Dobrou. Já jsem to zužral, jdem si podělat. Na rozbírat kytky. Dobře. A já asi půjdu. Jo. Ty vole, já myslel, že už jsme to vyvražili.
musím jít za ním a informovat o ty, že tady furt jsou. Hej, hej, vy, všichni! No? Příšery se vrátili. Oh. Viděl jsem tam sice jenom jednoho kostlivce, ale nevím. Já jsem myslel, že jsme to všetko vyvraždili. No já taky, ale bylo to tam znova. A tak jdeme do nich? Jo, měli bychom za nima jít. OK, tak jdeme. Jo, jo, dobře. Dobrý. Zatím první mrtvej. Dobře. A může jich tu být víc? Já jdem první. Dobře. Okay. Uchám se krajinou do tam. A pomoc! Co je? Ježišu. Je jich tady moc. To je... Stáhněte se! Pojďte všichni zpátky. Jsou mrtví? Aha. Myslím, že jo. No. Měli bychom se ale rychle vrátit. Nechci vědět, co by nás mohlo potkat příště. O kur. Je to to, co si myslím? Rychle do baráku, ale zachráníme co nejvíc. Cikáni! Zachraňte barák! Jídlo a uhlí se nestratilo. Dobrý. Pojďte, zabarikádujem to. Zoberte hlavně jedlo. Čo? Ty si myslíš, že... Taky. Ty si myslíš, že jich nějakým dřevou zastavíš? No, nevím, možná. Pozor. Doufám tím. Tak. Fuj. To sa volá odolno cigáno. Ano. Tak. Tady budeme... Učíte něco? Ne?